nás připravili ještě o ty zbytky toho, co máme. Když se pojedete podívat za Prahu a podíváte se na ty zemědělské družstva, které tady vyrůstaly po válce, proto, aby se tahle země dokázala uživit. A dokázali jsme uživit ještě, dá se říct, kus Ruska. A dneska neuživíme ani sami sebe. Vozíme sem maso, vozíme sem koně, možná sem tahají králíky z Austrálie, nebo cokoliv prostě. Máme i řekvičky z Německa, my už neumíme ani řekvičku vypěstovat. Jsou z Polska, řekvičky z Německa, koně z Itálie, oni to odběhají ty dostihy a oni tam potom šoupnou do masa, do salámu. A je to prostě, já jim saláma už nevím a už nemám ani na to chuť. Já už ani nevím, co jim vlastně. Takže občas to přežvíkuju a říkám si, že bych začal jíst něco jiného, ale člověk na to nemá čas, protože když začnete dělat 10-12 hodin denně a živíte rodinu, občas vám někdo nezaplatí, zamává vám rukou a u soudu vám řeknou, že máte smůlu, když nemáte prachy, tak se nebudete soudit. Mám na to dost důkazů sám ze svých soudních pří. A to je problém za problémem. Takže lidičky, čisté ty myšlenky, kde můžete, my budeme věřit, že pan prezident bude prezidentem občanů této země, ne politického systému, kterém sám byl a o kterém sám ví, že je nereformovatelný a lehce korumpovatelný. Takže, pane prezidente, buďte občanem a buďte čestným člověkem, buďte moudrým člověkem, tak jak jste přísahal, že žádáte Boha, aby vám dal moudrost a odvahu udělat kroky, které zde možná nikdo jiný v dějinách neudělal. Takže hezký den lidi a my se vydáme na pochod. Jo, až se vyměníme. Peníze, i platky, děkuju. I platky. Jenže my to máme občas na naftu a jde o to, že si nikdo z nás nebude žádný post, nikdo z nás nemusí sedět vůbec nikde. Budeme mít radost, když budou zvoleni lidé v místě známí, moudří lidé, odvolatelní. A my můžeme dál pracovat ze svých profesí, nebo si najít jiný, který se nám líbí. Takže je to jenom o tom, že už nechceme dál přihlížet tomuhle marastu. A někdo si řekne, že nás je málo, ano. Kdyby nás bylo hodně, tak tenhle stát je v pořádku. Ale pokud přestane, tak víme, že to v pořádku nebude asi nikdy. Takže budeme usilovat klidně do konce svého života. Možná je nás upálení na hranici tady. Přátelé, kterým vadí pravda. Ale to se nedá nic dělat, takový život. Takže upálili Jana Huse a neumlčeli ho, naopak ty myšlenky zesílili ještě víc. A oni vědí, že pravdu nezabijou tím, že zabijou člověka. A toho se bojí. Proto vám lžou v médiích. Proto vám musí lhát a obelhávat, podsouvat dezinformace, abyste neznali pravdu. Takže musíte poznávat pravdu sami, musíte ji hledat. Jak ji přestanete hledat, tak jste jenom chodící kusy masa. A to je špatně. Je to tak? Behe. Kolega říká behe. Jako ovce. Ale člověk je ovce, ale zároveň má v sobě tu moudrost, ale musí ji chtít najít. To je jednoduchý. Takže každý jsme na tom úplně stejně. Jestli stojíme za vlajkou, nebo před vlajkou, nebo s mikrofonem, nebo tak jsme na tom každý stejně. Takže vyrazíme ze do. Já bych tam dal boží bojovníky do smyčky, aby to bylo slyšet. A kdo tady počká u auta? Pepa, kde je Pepa? Pepa? Pepa to tady obslouží, abyste tam... Jdeme, smyčku boží jdeme na třetí nádvoří, nebo první nádvoří. Jak to je tady? Až pod balkon. Jdeme až pod balkon k panu prezidentovi. Nevíme, jestli tady je, nebo není. Ale rozhodně tam jdeme, aby jsme tady zanechali kus svého života a myšlenky a já věřím, že mu předaj pozdrav od nás
a že mu řeknou, co jste chtěli, takže já tam pustím. Budeme někoho, kdo by tady zůstal. Já tam pustím boží bojovníky. A zůstanete tady? Ano. Osmičky. Jdeme pod balkon, tam se vypůjde, jo, já to zkusím. Tam byly deska a pak budeme, já to zkusím. Pak budeme zpátky, protože barák je zavřený. Yeah.
jsme ji měli rozloženou tak, jak ji máme rozloženou. Vy nám bráníte v tom, aby jsme měli českou vlajku rozloženou tak, jak ji máme rozloženou. Já jsem Čech a já na to mám právo. Já na to mám právo. Chcete mě zvlášť? Jak to je? Bez problému si projedeme. Jdeme za sebou a budeme mít provázet, jako chtějíme. Tak vám to nebudeme. A když budeme mít provázek v ruce a půjdeme všichni za sebou jako housata, to vám taky vadí, nebo? Tak si pošte s provázek. Ale jdeme. Úplně tak stejně s vlajkou jdeme. Jdeme. Nemáme ji na žerdí, aby jsme vás neprovokovali. Máme jdeme, tak, jdeme všichni za sebou, jdeme všichni za sebou, ne roztažení. Takže nikomu nepřekážeme. Nediskutujte, jak se tady chodí za deštníkem. Halo, jak se tady chodí za deštníkem? Tak to prostě s tou vlajkou. Smí se tady po hradě provádět za deštníkem? Nepřirovnávejte něco. Jak to nepřirovnávejte? Vy tady zakazujete mít vlajku. Vy nemáte ale argumenty. Vy nám nemáte žádný právo to zakazovat. Neexistuje žádný zákon, žádný právo. Jediný zákon je také Vale.